L2 je obratel v páteři, který se v čínské medicíně označuje slovy brána života. A my jsme použili tohleto označení pro název díla divadelního, hudebně, dramaticky, pohybově, tanečního, pěveckého, kterému říkáme úzdravné operum. Ano, budu v Ostravě také, budu účinkovat v tomto díle, budu mít takovou úvodní řeč, ve které bych rád představil Klemence Kubiho, jeho příběh, jeho osud, tak aby diváci, kteří budou v divadle, byli uvedeni do těch reálií a mohli potom jenom v klidu už pozorovat ten úzdravný proces. Tak se těším s vámi všemi na viděnou v Ostravě.